Krásný den všem, my vás tady vítáme spolu s Kájou, takže já jsem Klára. Já jsem Karolína. U našeho podcastu Mezi námi a my, když jsme přemýšleli o tom, co dneska bude za téma, tak vezmeme to, co se nám v životě objevuje teďka nejčastěji a to je, mám pocit, že chci dělat něco nového, chci se věnovat podnikání, novému projektu, ale jsem zahlcená. Nemám čas, nemám prostor a co s tím? To je hodně častý téma, budeme se na něj podívat. Já ho slýchám ve své praxi dnes a denně a i jsem ho zažila. Jak to máš ty? Úplně stejně, já jsem si tím prošla a nejednou a možná bude dobrý, aby jsme dneska uvedli jako víc příkladů, protože nejenom z mýho života, ale i z tvýho, že jo, ať je to klient, anebo je to náš příběh, protože to je vlastně to, co mě osobně hodně změnilo pohled na spoustu věcí. Ty příběhy, myslím, že fungují úplně nejvíc. Jo, tak na začneme. Inspiraci. Začneme. Ne, já jsem moc ráda. Mám pocit, že se nás i někteří naši sledující na to téma ptali, takže tím pádem naplňujeme i ten pohár. Ano, přesně, jdeme podle plánu, takže nezastavujeme a když vlastně jsme se o tom dvě bavili a přemýšleli jsme o tom, co se děje dneska ve společnosti. Já totiž dost pozoruju i to, že ta umělá inteligence a vůbec jako všechny ty technologické vymoženosti a věci, tak nám sice na jedné straně ohromně pomáhají, ale na druhé straně nám dávají takový ten pocit, že jsme jako pomalu, nebo že si necháváme ty věci utéct. Jaký máš z toho pocit? Jasně, no to pomáhají nám v tom, že vlastně, já nevím, když budu chtít začít podnikat, budu chtít mít nový kadeřnický salon a zeptám se umělé inteligence, jaký mám udělat první kroky. Věci, ke kterým jsme si vlastně dřív jako docházeli tím, že jsme se doptávali nebo chodili na kurzy, nebo já nevím. Konzultace a tak dále. Tak teďkon to fakt můžeš naťukat do té umělé inteligence a jako ještě ten den, ještě tu hodinu dostaneš vlastně zpětnou vazbu. Takže já jsem možná schopná za jeden den zjistit, co potřebuju, kolik k tomu potřebuju peněz, že potřebuju prostory, jaký potřebuju kurz a mám business plán, dejme tomu. Je prostě dokonalej v podstatě. Takže to si můžeme říct, že je vlastně pozitivní, je to tak. Jo. Dá se říct, ale vlastně nás to pak vede i k tomu, že jako máme všechno super připravené, ale v té realitě nám to třeba úplně nefunguje. Že? Přesně tak. Takže když se vrátím k tomu hlavnímu tématu, tak jsem typicky zaměstnanec třeba v korporátu, nebo jsem zaměstnaná kdekoliv, v obchodě, ve službách, to je jedno. A teď jsem dostala myšlenku, nebo pocit, že už dál nechci být zaměstnanec, ale chci se začít věnovat podnikání a mám ten skvělý nápad. Jasně. No, jenomže nemám na to čas, že jo, protože mám rodinu, no tak jasně. Mám svoje povinnosti a teď přijdu doma, jsem úplně unavená. Ty vlastně vůbec nestíháš? Ne. Strašně to chceš změnit? A chci si do toho přidat něco nového. A teď je ta otázka, chceš si přidat něco nového nebo změnit to? Chceš to tam přetočit? To já bych ideálně jako vyměnila ten čas strávený v tom korporátu třeba za to moje podnikání, které by mě bavilo a které mě naplnilo. Super. A to vlastně není to jednoduchý, ty na to nemáš čas, že? Ne. Tak. A s tímhletím k nám chodí klientky velmi často a dost často i já jakoby slýchám od kolegů, že jdou tou cestou, nebo že vedou klienty tou cestou, jako co bude první krok k tomu novému podnikání, k tomu otevření toho salonu. A teďkon se můžeme dostávat do takový tý jako děsně složitý situace v tom smyslu, že teda já to jako zrekapituluji ještě jednou, chodím do práce, potom se starám o rodinu, já nevím, večer ještě vyvařuju, nebo to je jedno, mám úplně vyplněný program, do toho chci podnikat a každý den myslím na to, já už proto musím něco udělat, a teď ten jeden den to nestihnu, druhý den to nestihnu, třetí a začínám být frustrovaná. A začínám mít sama ze sebe pocit, že prostě nejsem dost dobrá a že to nezvládám. Tak teď krok zpátky, nevedla bych nás k tomu, že teda pojďme to protlačit a udělat ten první krok. Ale když bys byla moje klientka, tak já bych se tě zeptala, hele, pojďme se podívat na tvůj život a jak se máš, kolik máš času pro sebe a máš dost zdrojů. Takzvaně budu hledat s tebou, jak se zazdrojovat. Což zní jako obrovsky, možná ezotericky. No ne, já si jenom pod tím neumím nic představit. Co to znamená? No když jsi vyčerpaná ze svého vlastního života, tak velmi těžko můžeš začít dělat jakýkoliv byť malý krok pro nový podnikání. Takže já bych se nejdřív začala s tebou dívat na tvůj současný život a koukala bych se na to, jestli tam vůbec máš jako prostor pro regeneraci. Jo, pro odpočinek. Nebo jestli první krok ne co přidat, ale kde bys mohla maličko ubrat.
A nemusí to být obrovský kroky. Může to být třeba půl hodinka ve dni pro sebe. A tam bychom hledali, co by si tu půl hodinku dělala, co tě v tom životě chybí, kde by si se třeba jen tak zastavila, jen tak spočinula. A si možná říkáš, jako k čemu mě moje půl hodina, já nevím, procházky po lese pomůže k tomu, abych začala otevírat kosmetický salon. No, pomůže obrovsky moc, protože teprve ze svých vlastních zdrojů, z regenerace, můžu začít jakoby něco tvořit. Jestli víš, jak to myslím. Vím, ale honí se mi v hlavě jedna otázka a to je, jak to funguje. Jako funguje to vůbec? Funguje to absolutně. Jo. No, ale málo kdo to zkusí. No to je právě ono, protože mě první, co mě jede v hlavě, tak si říkám, OK, a tak já si dám teda půl hodinku na tu regeneraci, ale jako co pak? Nevidím tam ten hmatatelný výsledek, víš? Jako, Potřebuješ důkaz. Potřebuji důkaz toho, že ta půl hodina není spálená. Ale to je úplně super. Já už bych se tě ptala, jako co ti brání v tom, to zkusit. Pojď si na jeden týden, ty by si sama nadizajnovala, co by to bylo. Jo? Někdo špatně, my bychom se dívali vlastně na takový ty základní mechanismy. Kolik spím, jsem pořád ve stresu, jak vypadá moje ráno, ráno začíná den. Jo? Takže už bychom se podívali v tom celém dni, jestli tam je vůbec něco pro tebe. Jasně. Co by tě stálo, o co by si přišla, kdyby si na jeden týden vyzkoušela každý den pro sebe půl hodinu něco udělat. Každý den by to bylo to stejné, teda to, co ty by si vymyslela. A pak bych se s tebou za týden spojila a zeptala bych se tě jenom, tak co? Tak jak to funguje? Jak se cítíš? Přišla bys o něco po tom týdnu? Rozhodně ne, no tak mám zkušenost, že jo? Protože zřejmě bych se tě zeptala, jak dlouho už jakoby přemýšlíš nad tím, že začneš ten projekt a vlastně ti to nejde. No určitě dlouho, protože než jsi se ke mně objednala a tak dále, takže už dlouhou dobu to nešlo. Stejně si v tom týdnu nenašla čas pro to udělat ten první krok. No tak pojď zkusit nedělat první krok k podnikání, ale pojď zkusit udělat první krok sama k sobě. No protože my vlastně jako první, o čem přemýšlíme, je, že máme něco skvělého, co bychom chtěli ukázat světu. Začneme se tomu věnovat nějakou formou a pak vlastně přijdou ty pochybnosti, že jo? A když jsme unavený, teď vlastně navazuji na to, co ty říkáš, čím víc jsme unavený, čím víc jsme vyčerpaný, tak tím větší dáváme prostor těm pochybnostem. No jasně. Ono to zní vlastně jako taková věc, která, a jako proč, jo? A otázka jako, proč to řešit vůbec, když mám řešit ty tvrdý čísla. Ale ono ti to dokáže jako ohromně ovlivnit, jo? To tvoje vnímání toho, co chceš ty dělat. No jasně, protože ty tím, že ty pochybnosti u tebe zesilujou tím, že já na to nemám pondělí čas, úterý čas, středa čas a tak dále. To znamená, já každý den dostávám jasný důkaz toho, že nejsem dost dobrá. Takhle funguje naše přemýšlení. Dneska jsem se k tomu zase nedostala. Takže self-sabotáž v podstatě. Jednoznačně. Jo? Ve finále my si potvrzujeme pořád dokola, že nejsme dost dobrý. A to nám potom vede nás jako k pochybnosti i v to, co děláme. Že? No Když to s námi víceméně nesouvisí. Protože máš kadeřnictví, to budou lidi potřebovat pořád, budou tam chodit i v covidu, že jo? Zažili jsme to. Ale proč já bych měla uspět? Že jo? Protože když se mi to ještě nikdy nepodařilo, nemám tu zkušenost toho, že když to překonám, tak přijdou výsledky, tak se toho radši vzdám, protože to příliš bolí. No a když se vrátím, naprosto s tebou souhlasím, a když se vrátím k tomu, najít nejdřív jakoby čas a sílu pro sebe. A takhle, když se o tom bavíme, tak jak ty to teď vnímáš? Když by si ke mně fakt externě přišla, já jsem řekla, hele, pojďme touhle cestou. Já jsem hrozně dlouhou dobu podceňovala tady tu regeneraci nebo tu péči o sebe, že jsem byla schopná pracovat třeba do 11 do večera a pak jsem od toho počítače rovnou šla si lehnout. Jasně. Kdy jako teoretici nebo odborníci mi říkají, že modré světlo, stimulace, tělo má pocit, že je den, neusneš. Tak já usnu, ale usnu špatně a mě prstýnek, přesně jako teď máš ty, tak jsem se ho dneska zapomněla, tak mi ukazuje, že mám jako špatný spánek a ta regenerace, ta připravenost, co se tam měří, tak třeba 63. Jo. Mělo by to být 100, dejme tomu 90, 95 třeba. Jo, a je to díky tomu, že člověk neregeneruje v noci, protože si jde lehnout, neudělá si tu hygienu, že jo? Neudělá si ten prostor na to, aby to tělo mohlo se uklidnit, a teď úplně nebudu zabrušovat, ale... Mě to dovedlo, jestli dovolíš, že do toho hodím vsuvku, protože ty témata se sebou tak jako jak se to řekne? Jsou propojený? No, souvisí.
Zrovna spánek, protože to je tak klíčový moment. Já díky prstínku teda, já to miluju, to sledování. Já to teda jako, já to analyzuju každý den. Fakt, to jako to zbožňuju a používám to jako pozitivně ku sebe. Ale to, že někdo hodně spí, vůbec neznamená, že spí kvalitně. Jo. Já mám ve svém okolí člověka, který opravdu jako usne kdekoliv, nebo kdekoliv. A toho taky. No, usne u zubaře třeba. Jo, až takhle, jo. A když bychom to tak vzali, tak tenhle člověk jako opravdu si lehne třeba v 9 večer a vstává v 7 ráno. No, to je sen, to tolika na spanej hodiny já neznám, ale ten člověk se budí každý ráno. Fakt jako unavený, vyčerpaný, frustrovaný, navíc tam ještě ráno dělá, tak se k tomu dostaneme. První krok je jako po spánku. A to je právě to, jak spím kvalitně. A to je jedna z těch věcí, kterou bych se tady té klientky ptala. Hele, pojďme se podívat, jak se ráno cítíš. A jestli by třeba ta půl hodinka nebyla v lese procházkou, ale co kdyby si třeba půl hodinku víc přispala. Jo, nebo a teď bychom hledali kde, jako například. Tak jsem tak jako do toho dělala vsuvku, že to je vlastně základní biologická potřeba, která zrovna dost často chybí. A my jsme se dneska chtěli bavit o tom, jak vlastně začít, jak si věřit a jak začít rozbíhat i ty jednotlivé kroky. A dostali jsme se k tomu, že ten úplně první nejdůležitější věc je zazdrojovat sama sebe, nebo sám sebe a starat se o to, jak se cítím. Jednoznačně. Takže asi klidně tohle můžeme ještě víc rozvinout, protože si myslím, že to dost podceňujeme jako dnešní době, protože když potom jako řešíme třeba mikrobiom nebo nějaké fyziologické věci, tak se dostáváme k tomu, že my jsme přehlcení. Jo, my neustále přijímáme nějaké další informace a přesně tak a káva, Red Bully a další věci a ono nám to narušuje tu přirozenou rovnováhu, třeba i co se týče toho mikrobiomu. A pak se přestáváme cítit dobře. Jsme unavený, nekoncentrovaný, máme mlho v hlavě, což je velmi častý problém a máme jako další potíže, se kterými asi neumíme poradit a svádíme to velmi často na čas, teda na věk, na děti, na prostředí, na to, že já nevím, co mám nadváhu, znamená, že to musí současně být jako s tím spojení. No, ale ve chvíli, kdy člověk začne dávat tu pozornost jako sám na sebe a začne se věnovat té péči o to tělo, tak ono se mu to bude vracet i v tom, že bude mít větší fokus na to, co chce dělat a bude spokojený nejenom v tom osobním životě, ale samozřejmě i v tom pracovním, že jo? Určitě. A zase je to vlastně to stejné, že dokud si ale na sebe neuděláš tu půl hodinu, já se držím půl hodiny, jo, jasně, tak ani nezjistíš, jestli jsi třeba vyčerpaná. Až takhle jako jednoduchý to vlastně je, a protože opravdu spoustu z nás tak moc jede, jako ty si řekla, rodina, zajištění, ježdění a tak dále, a pak odpadnu. Jo. Takže na to, abych se mohla zazdrojovat, já vlastně potřebuji i zjistit, že se zazdrojovat potřebuju. V téhle souvislosti mě napadá, jsem měla teďka nedávno schůzku s jedním úžasným klukem, je to kluk, který se věnuje dýchání, je to lektor dechu. V podstatě, aby jsme tam spolu řešili tu nervovou soustavu, že jo, jak jsme všichni přestimulovaní, tak co se s tím dá dělat i pomocí nějakých dalších metod. A on mi říká, hele, nehledej žádný těžký varianty toho, jak začít dýchat. To znamená 3x nádech, zádrž, výdech. Vůbec první věc, kterou musíš udělat, nebo bys měla udělat, je to uvědomit si, jak dýcháš. Což je přesně to, co ty říkáš. Dýchám nosem nebo dýchám pusou? Jo, spousta lidí dýchá právě pusou. I v noci, že jo, poznáte to podle toho, že se ráno probudíte, máte sucho v puse. Druhá věc je, že co se děje s mým jazykem, když třeba mlčím, anebo když se na něco soustředím. V jaký poloze ten jazyk mám. Ideálně bych měla mít jazyk přilepený na to horní patro a neměla bych se špičkou jazyka dotýkat předních zubů. Teď mám dobře. Tak. A dýchat nosem. Což je takový základ přesně k tomu, aby, protože se vytváří oxid dusnatý, což je skvělá věc pro spoustu věcí a to si nepamatuju kvůli tomu, že jsem to slyšela jenom jednou. Ale je to báječná věc i vůbec, jako co se týče zase nějakých fyziologických procesů, takže oxid dusnatý a nechat tam ten jazyk na tom patře. A hodně by se zdivila, kolik lidí tohle vlastně nemá. Jo, věřím tomu. No. První krok je vlastně jenom si uvědomit, jak to vlastně já mám. A jsme u toho, že jo. Jenom si uvědomím, jak dýchám. Nosem, pusou, já zadržuju dech.
Jo, kolikrát, když se na něco soustředím, nebo třeba řídím auto, jsem ve stresu, v koloně, nevím, někdo na mě troubí, tak zjistím po chvilce, že zadržu dech. Někdo hyperventiluje. A to jsou přesně ty projevy toho, že něco není úplně v pořádku. Není v pořádku. Takže zaměřit se, a tím bych to vlastně jako celý uvedla, proč o tom mluvíme, Jo. a do souvislosti, protože pokud nedáme tu pozornost sami na sebe a nezačneme se starat o to naše tělo, i když máme pocit, že na to není prostor, nemáme na to čas, nemáme na to prostředky, že ne každý si může jít nechat 3krát týdně namasírovat tělo, ale v nejlepším tajském salonu. No, ale o tom to právě vůbec není, víš. Jakože, ale my si to myslíme, že to musíme zase koupit. Buď a nebo, že jo? No. Já jsem si, jak tě poslouchám, tak jsem si vzpomněla vlastně na sebe. Já jsem dělala to, a já to dělám teda občas do dneška, ale dneska už tak asi automaticky, že se na to i těším. Já si třeba dělám kafe, nebo dejme tomu čaj, taky si ho někdy dělám. A sednu si na terasu, protože to je místo, které já mám ráda. A já si dám, ne, že bych si dala stopky, ale tak už to tak jako běží automaticky, že jenom sedím a koukám. Jo? Ale jako taková levná banalita. Ale ta mě opravdu přivede na to, že se jako prvních 5 minut i mně jede hlava. No, záleží na tom, jako co je za den a tak. Ale fakt jenom jako seďte a dívejte se. A je i zajímavý sledovat jako svoje myšlenky, jenom si s nima pobít. Tak třeba tohle by byla věc, kterou jako já dělám sama pro sebe, dělala jsem jí a dřív pro mě byla neskutečně těžká. Jelo mi hlavou, už mi to tak jako ťukalo, kde mám mobil, že bych... Jo, rozumím, no. Já tím vlastně chci říct, že často hledáme ty cesty, jako že budou děsně složitý. My nemusíme ani dojít do toho lesa. My to můžeme mít v tom svém prostředí tak nejlépe, jak to jde, ale jenom si třeba tu půl hodinku jakoby na sebe najít. O tom je vlastně i dneska celý ten díl, že? Protože my jsme si původně říkali, že bychom rádi probrali i ten start, ale zůstali jsme u té péče o nás, jako o lidi. A i navzdory tomu, jaký výsledky to potom má, pokud tam dáme tu pozornost, tak to nevypadá jako něco, čím bychom se měli zabývat, že? O čem bychom se vůbec měli bavit. A přitom je to ten úplný základ, kdy pokud jsem přehlcená a vnímám, že se dostávám do fáze, kdy už dál nemůžu třeba, nebo když se podívám na svoji budoucnost, tak je jedna z takových zásadních otázek, kde se vidí za 5, za 10 let, a člověku to přijde jako zbytečná otázka, jak to můžu vědět, ale ono dovolit si snít a přemýšlet o tom, jak to vlastně já sama za sebe chci, tak je přesně ten základ k tomu, abychom mohli v životě něco změnit, že? Abychom mohli konečně žít ten život tak, jak bychom chtěli my sami. Je to tak. A ve chvíli, kdy já si sama dokážu říct ano, jako tady, kde jsem teď, tak za těch 5-10 let se nevidím. Chtěla bych to jinak, chtěla bych být jinde, chtěla bych se obklopovat úplně jinými lidmi. A to je vlastně to, proč já jsem to začala o tom přemýšlet. Že jo? To je to, proč já jsem začala přemýšlet o tom teda tak dobře. Tak co mám dělat pro to, aby jsem se z téhle pozice dostala někam úplně jinam. A ten následující krok, jak jsi řekla, je hlavně o tom, že bychom, pokud na to nemám tu energii, nemám ten prostor, málo kdo má doma takový zázemí, že může zůstat teda doma a vymýšlet to, jakým způsobem půjde se, nebo se vydá dál a nemusí se starat o ty provozní věci, že jo, o finance a chod všeho celé rodiny. Tak v tu chvíli vlastně... Ten první krok neuděláš dobře. Ne. Neuděláš ho dobře a protlačíš sama sebe. A já jsem chtěla říct myšlenku, která mi teď jede, jak tě poslouchám. Ono totiž snít je forma plánování. A považuje se to za formu plánování? Nevím o tom, ale je to tak. Že jo, vy? Ale na to, abych sněla, tak potřebuju mít ten prostor, aby ty sny probíhaly. A to je ta hlavní myšlenka. Proč teda jsme o tom začali mluvit? Že mnozí z nás to podceňují, my všichni to podceňujeme asi. No jasně. Ale ve finále je to, co nám pak přinese tu správnou myšlenku na to, kudy se vydat. Přesně tak. Tak si dopřejme snít. Jako dávejme tomu klidně strukturu, ať je to pravidelný. Sledujte, nebo sledujme, jak se u toho cítíme. A potom jako stačí si třeba udělat zápisky. A třeba to vyhodnotit po týdnu, nebo jestli mám průvodce, nebo sama se sebou, nebo s kámoškou. Ale prostě, a ono to jsou vlastně akční kroky, které dělám a zároveň dávám ten prostor pro sebe. A o těch akčních krocích my se budeme bavit příště, protože teď jsme se věnovali hlavně tomu, jak teda zazdravovat sebe, ale příště bychom rádi
si ještě jako probrali to, co vlastně dělat prakticky pro to, aby člověk mohl se začít věnovat tomu, co ho baví. Takže se těšíme příště. Mějte se fajn a ahoj. Ahoj.